Dobrý den, já se jmenuji Milan Četena, jsem houslista, člen Vídeňské filharmonie a se svými kolegy, společně ještě se Slavonickou renesanční společností, jsme se rozhodli letos uspořádat mezinárodní hudební mistrovské kurzy, které jsou výjimečné tím, že jsou absolutně bezplatné pro vybrané účastníky. Vybrali jsme na základě nahrávek, které nám účastníci poslali, účastnice, 20 studentů a studentek z 12 různých zemí. Na konci těchto kurzů proběhnou 3 koncerty, kde se naši mladí kolegové budou prezentovat, a to sice jako solisti, tak jako hráči v komorních seskupeních, jako jsou smicová kvarteta a klavírní kvintet. První koncert je ve Fratres, pátek 28. v Muzeu Humanum, a další koncert v sobotu v kostele ve Slavonicích na Nebevzatí Paní Marie. A vrcholem celých kurzů bude matiné dopolední v neděli ve Spolkovém domě v 11 hodin. This year we were very fortunate to have wonderful players to join us here for the week. At the beginning I was very impressed by the level that they produced, and now by towards the end of the week I am even more impressed, because the level was high to start off with, but as we went along it is even better, and the improvement that all of the participants have shown has been really wonderful for them, I am sure, but even more for us as the teachers. We are very, very impressed by the level, and it's been a lot of fun working hard.